vítám vás u dalšího modního okénka. Dnes si posvítíme na tři další celebrity. Prvním celebritou je Rick. Prosím závěr. Krásný účest a la kastrol, myslím si, že nádherně doplňují černé brýle. Tričko Superman s velkým eskem, myslím, že velmi moderní. Malinko kazí celkový dojem, ohromné boty velikosti 52. Celkový dojem připadá mi trošku jako Mickey Mouse, ale dám mu dneska 70%. Celebritou je Bára, pojďme na ní. U Báry bych nejdříve vyzdvihl nádhernou vodovkovou kérku, prosím. Myslím si, že velice výrazná. Krásný modrý nátělník, myslím si, že výborně zdůrazněný bílou podprsenkou, která krásně kontrastuje. Černé krátké kraťasy ukazují Báry věk, myslím si, že velmi dobře zvolené. Krásné barbínovské žabky, myslím si, že celkový dojem barbína kolem 10 let. Dávám 95%. Další celebritu je Matěj. Matěj má nádherné modré oči s blondětými vlasy, které krásně vykreslují černé tričko s nádhernými barvami na prsou. Myslím si, že celkový dojem vršku je naprosto elegantní a luxusní. K tomu džínové kraťasy nad kolena, myslím si, že v tuto chvíli ohromně frčí. Vše nádherně barevně doplněno teniskami a ponožky. Celkový dojem je luxusní, trošku mu připomíná mladého Rudolfa Hrušinského. Myslím si, Matěj je dneska nejlepší, 99%.